Pavilon číslo 8, tedy Domov mládeže středního odborného učiliště elektrotechnického v Plzni na Skvrňanech, dostal nový kabát. Rekonstrukci bylo nutné provést v létě, tak aby do něj mohli po prázdninách nastoupit studenti. Tento týden byl slavnostně otevřen. Zrekonstruovala se budova Domova mládeže, jsou zde ubytováni žáci, kteří navštěvují školy v tomto areálu a tito žáci jsou ubytováni vlastně v 10 patrech a již v předchozích letech se rekonstruovaly jednotlivé pokoje tak, aby prostě to ubytování pro žáky bylo vlastně přínosné, lákavé a aby prostě to splňovalo podmínky současných trendů. Samo o sobě to celé přineslo jednak zateplení těch budov, to znamená předpokládáme úsporu energetických nákladů. Samozřejmě vylepšení té vizuální stránky, oken a tak dále, ale pochopitelně jsou tam i některé ty investice, které jsou vloženy dovnitř. Takže lze říci, že tento areál v současné době je jeden z nejlepších, areál je obrovský, areál postupně roste a myslím, že bude přinášet i veliké výhody a veliký význam pro další vzdělávací systém. Modernizací prošly i samotné pokoje studentů. Zrekonstruovaly se koupelny, sociální zařízení a vybavily se jednotlivé pokoje novým nábytkem i novou podlahovou krytinou, takže to ubytování pro žáky je v současné době velmi pěkné. Stranou nezůstala ani komunikace, která vede do areálu školy a domova mládeže. Investice, které se tady pravidelně do té školy dávají, tak vlastně přinášejí jednak vylepšení tedy celého toho objektu a samozřejmě vylepšení podmínek pro vzdělávání. Tato investice, která tady v současné době tedy proběhla, byla naplánována ve výši 58 milionů korun. V současné době je realizováno 34 milionů korun. 12 milionů korun bylo investováno do té komunikace, která tady je. Domov mládeže byl modernizován i proto, že slouží jako ubytovna pro zahraniční studenty. Ubytování slouží také pro zahraniční žáky, protože máme řadu soutěží, ve kterých se účastní zahraniční školy, žáci z jednotlivých škol a ty jsou zde ubytovaní, takže potřebujeme, aby to ubytování také splňovalo určitý standard pro tyto ubytované žáky z cizích zemí. Opravená budova hostí i výměnné pobyty studentů. To je další důvod, proč do ní kraj investuje.